si rádi tenhle večer zasvětili tomu tématu, které jsme ladili nějakou dobu. A kdybychom měl říct nějak jednoduše, nějakým prostým jednoduchým jazykem, tak bych řekl, že to je jakési povědomí. A jsem rád, že Emil přišel s tím, že už i vědci to prokazují. Že pokud se člověk nespojí se svými hlubokými vrstvami, kterým můžeme říkat třeba nevědomí, dřív se tomu říkalo božství, tak pokud se člověk v určitý fáze svýho vývoje nespojí s těmito vrstvami, s těmito úrovněmi, tak co se stane, když se s nimi nespojí? No, já mám na to celý rad příkladů. By som tak začal nejako tak systematickejšie, ako knižnejšie, že dali sme si tému osud a sebepoznanie. Čo je úplne akoby taká centrálna, že buď teda to teraz pochopíme, mám pocit, to čo hovorili tie klasické duchovné cesty, alebo budú veľmi zlé následky. Ja pokúsim sa vysvetliť prečo a o čom je to. Ale začal by som tým načkrtnutím, že na Apolónovom chráme je výzva Boha Slnka, spoznaj sám seba. A zároveň Boh Slnka je jediný, ktorý dokáže meniť osud, čiže on je osloboditeľ. Osud existuje, to je síce staré slovo, ale to je čosi, že my tušíme dopredu všelijako, dá sa vedieť, že čo sa komu stane. Dokonca aj veľmi dlho dopredu. Čiže niekde to je, niekde sa to pripravuje. Teraz my žijeme vo veku Apolóna, lebo Apolón je vlastne Michal, čiže my žijeme v takej epoche, kedy je to centrálna téma, vlastne sloboda a nesloboda človeka a kedy je to aktuálnejšie než inokedy. A tie staré učenia nás všelijakým spôsobom upozorňujú, že nie sme slobodní, že by sme mali spoznať sami seba. To súvisí s tým, že keď nepoznám sám seba, tak nie som slobodný. A deje sa mi osud. A že vlastne to, čo my si ako myslíme v tej racionálnej mysli, že to je vlastne nejaký klam, nejaký sen a že sa máme z toho prebudiť. Povedzme, Buddha sa prebudil. Ako sa mohol prebudiť? Keď spíte, vstanete, tak ste sa prebudili. Ja ešte, ale oni hovorili o tom, že sa ešte máte prebudiť, lebo toto je nejaká snová vrstva. A toto vlastne nechápeme, toto bežný človek nechápe, on si myslí, že je slobodný, že bdie, že robí to, čo chce. A tie staré učenia nás takto upozorňovali, nie, dajte pozor, lebo vlastne v tom hlbokom nejakom nevedomí, alebo niekde sú tu nejaké bytosti, daimoni a zlé, aj dobré, ktoré nás ako ovládajú a my vlastne o tom nevieme. Že nie sme slobodní. A na to boli všetky tie... Ten začiatok duchovnej cesty bol v tom, že človek sa o to začal zaujímať a klasický slnečný hrdina, to je typ, ktorý práve to dokáže, že zostúpi do svojho podvedomia, tam zistí, že tam sú tí nejaké štruktúry podobné zvieratám, to sa najľahšie povedal, že to je nejaký drak. A že teda sa mu pozrie do očí, zistí, ako to s ním je naozaj v tom podvedomí a zvíťazí nad ním, premení ho, toho draka. Toto by som chcel, aby sme tak rozohrali a nejako do takého, do reality dostali, že čo je to ten osud, čo sú to, aké bytosti nás ovládajú, ako vlastne vôbec začať sa prebúdzať a čo sa stane, keď
sa o to nestaráme, keď to ako nechceme vedieť. Možno, že, ale mne teda přijde, že by sme měli nejdřív pracovať s tím zvukem. Já si myslím, že to se zbaví toho, mne to přijde na hranici katastrofy. Jako, nebo bychom museli prostě se zaměřit pouze na Diogena, který žil v sudu. A dobře, zůstaneme v sudu. Teď se mi to zdá lepší, já bych prostě ubral, jo. Jako, pravda je ta, pro pana zvukaře bych chtěl říct, že jako, já to mám tak přesně, já mluvím víc na hlas, Emil mluví víc potichu. Takže takhle teď se mi zdá, že už se trošku se mi to jeví líp. Ještě furt ne? Takhle, nečekejte dokonalost, prosím vás. Jo? Uberte z dokonalosti 95% a když budeme prostě, a pak jsme na svých. Mně to už přijde docela dobrý, tady odsud. Jo? A myslím si, že u Emila je to tak, že určitě bude dobrý, když mu trochu přidáte, protože mluví potišeji, ale pozor na ten dozvuk takový, jo? Který tam, to není pro tebe, to je pro pana zvukaře. Ty mluv jak tobě, je to příjemný. Tak já bych chtěl jenom říct, když navážu teda, že se třeba konečně dostaneme k tomu, o čem chceme mluvit, že mně se zdá, když Emil mluví o probouzení, že to je ten stav, že, nebo takhle, řekl bych, že ten spánek, jo, ten duchovní spánek, on vzniká vlastně z toho postupný hypnózy té bytosti, kdy jsou té bytosti předkládané určitý odpovědi na otázky, které si ta bytost klade. Ty odpovědi jsou jakoby předem daný, tak trochu vylučují nějakou diskuzi, jsou vlastně trochu a priorní, a čím víc ta bytost na ně přistoupí, a ona to dělá hlavně z toho důvodu, aby se přizpůsobila sociální situaci, takzvaně zvnitřní, abych tomu řekl, že zvnitřní hlas většiny, který k ní doléhá. A tím, že vynechá pochybnosti, tak vlastně usíná. Z pohledu objektivního, ale z pohledu subjektivního získává velké jistoty. Ví, že musí mít kontakty, protože jinak nepřežije. Ví, že nikdo na tebe není zvědavý. Nikdo tam na tebe není zvědavý. Taky nejsme žádný kamarádi. Jo, to čas, to jsem měl vždycky miloval, když mě rodiče vysvětlovali. Ne, nejsme žádný kamarádi. Jo. Taky ví, že se musí hodně učit, aby z toho člověka něco bylo. A musí to někam dotáhnout. A tohle všechno, čím víc zvnitřní ta bytost a bez otázek dalších tomu uvěří, tak tím víc spí, usne. A to podle mě, čeho ty jsi se dotknul, je ten moment, kdy ta bytost už je tak zralá ze někde vevnitř, že o těchto daných odpovědích na dané otázky začíná pochybovat. Bytost, myslíš toho člověka? Člověk, ano. To zatím ještě mluvíme o tom procesu toho probouzení. Ty si sa teraz dotkol z toho konca, čo je jeden dôležitý aspekt, že vlastne to prispôsobenie sa, čo sa očakávaniam. To je taký vážny moment na tom, že vlastne ten dokonca dnes evoluční biológovia dospeli k takému strašidelnému názoru, že mozog sa nevyvinul na hľadanie pravdy, ale na akoby prežitie v spoločnosti, v tých tlupách, a že vlastne na to, že mu nejde o pravdu, ale iba o dobrú povesť a dobré zdanie, a že vlastne ide o to, aby sa človek cítil bezpečne. A toto platí. Ja tomu neverím. Platón tomu neveril. Ja som taký platonik, že si myslím, že ide o pravdu.
Ale faktom je, že toto je pozorovanie, že tak veľká väčšina ľudí vlastne inštinktívne cíti, že čo sa od nich očakáva, čo sa odmeňuje, čo sa trestá, aká je doba, kde potrebujú vlastne tie potreby mať istotu, byť zamestnaný, byť uznaný, byť dobrý v očiach, lebo aby ste nestratili, nezostali sám a bez peňazí a neviem čo. Takže všetky tieto potreby, strachy, to sú základné nejaké potreby, ktoré ako keby prevezmú, začnú ovplyvňovať myslenie tak, že vám sa začne zdať, že pravdivé sú tie veci, ktoré vlastne umožnia vám uspokojiť vaše potreby. A celé myslenie začne byť riadené tým. No a potom sa dejú tie veci, že sa zmení režim a zrazu ľudia prídu na to, že vlastne väčšina súhlasí s tým, čo hovorí nejaký raz komunisti, raz fašisti, raz kapitalisti. Vždy je niečo v móde. A na tom vlastne na tých sociálnych vlnách vidíte, že väčšina ľudí vôbec nerozmýšľa slobodne, lebo oni vždy sú prispôsobení tomu, čo sa odmeňuje, lebo nemajú silu stáť sami a čeliť proti a boja sa, že zostanú mimo toho stáda. Ale nevedia o tom, že vlastne človek, tomu jednotlivému človeku prípadá, on si to zdôvodní, že on vlastne nie je nepoctivý, že on vlastne nie je nečestný, že on si nájde akoby racionálne zdôvodnenia, že prečo vlastne on neklame. Ale vždy je to tak, aby sa to hodilo, že aby on bol v bezpečí. A je veľmi pekná veta, Upton Sinclair povedal, že je ťažké presvedčiť človeka, aby niečo pochopil, keď jeho príjem závisí od toho, že to nechápe. A to je taká, a toto platí pre väčšinu ľudí, že oni vlastne to je niečo ako retrográdne myslenie, že zamyslím sa, že povedzme, čo sa odmeňuje, čo sa trestá a potom slobodne dospiem k názoru, že sa mi zdá pravdivé to, čo je pre mňa výhodné. A tým vznikajú tie hromadné hnutia a všaké totality a takéto, že to ide jedným smerom. A vlastne ty si hovoril o tom momente, že ten človek, ktorý začne tušiť, že on je ten vlastne klamár, ktorý je spolu zodpovedný za to a začne mať tú odvahu z nejakého dôvodu, motiváciu, že je ochotný to robiť opačne, že sa postaviť za pravdu, aj keď na to doplatí. Tak to je vlastne začiatok tej individuácie a duchovnej cesty a vlastne zrodu toho skutočného človeka. Namiesto toho stádového, akoby tej ovce. No, já jsem moc rád, že jsme tady to... Já si myslím, že tenhle ten krok jsme nemohli vynechat, když máme mluvit o tom, co dál vlastně přichází v tom vnitřním procesu, protože je tím zdůrazněno, že to není samozřejmost. Že už to, že člověk začíná pochybovat o těch kolektivních pravdách, není samozřejmost. A když potom, a myslím si, že o tom chceme mluvit, je v procesu toho probouzení, tak začíná ke svýmu překvapení a někdy asi i nemilýmu překvapení, někdy možná i k určitýmu jako vyděšení, zjišťovat, jak někdy říká Jung, a on to často opakuje, že není jediným pánem ve svém domě. To je vlastně to, co říkáš, že jsou tam ty draci, jsou tam další bytosti, docela na začátku se zdá, že docela potvory, že docela i jako nebezpečný bytosti, notabene. On si začíná uvědomovat, nejenom, že není s pánem, jediným pánem ve svém domě, ale může dospět do úplně opačného dojmu, že on je ten poslední, kdo může o něčem rozhodovat. Ten dojem je možná jeden z nejpřesnějších, ke kterému může dospět. A postupně, jak rozšiřuje hranice svého vědomí, který do té doby bylo vlastně relativně úzký, omezený, tak proniká nejprve
skoro by se mi chtělo říct zákonitě, jak ty si řekl, sestupuje do toho podsvětí, že jo? Sestupuje do temnějších sfér, tam, kde to světlo toho slunce už tolik nesahá, tam, kde se už tak dobře ani neorientuje, jo? Tam, kde tomu ani moc dobře nerozumí a kde vlastně cítí, že něco má nad ním převahu. Možná bychom se u tohohle mohli chvilku zastavit. Já se pridám k tomu obrazu hněď. Ja mám od detstva veľmi obľúbený obraz Moritz Reč, Hra o dušu. A to je tak ako, že človek, ľudská duša, hrá šach s diablom. A figurky, čierne a biele figurky sú cnosti a neresti. A to, že každá tá figurka je proste dobré a zlé vlastnosti a ten človek, teda vidno, že prehráva, má vyhodené figurky a stojí tam taký anjel, ktorý môže pomôcť, ten strážny. A toto bol kedysi ako obraz, že o čom je ľudský život. Že to je zápas o večnú dušu medzi dobrými a zlými vlastnosťami, ktoré o tom rozhodnú. A diabol je skúsený, prefikaný hráč. To je proste ako, že on je veľmi ostrieľaný. A toto dnes vôbec sme zabudli. Na nešťastie sme to zabudli. Myslíme, že sme všetci kupujúci, predávajúci, konzumenti a tak. Čo máme iný obraz proste, že o čom je život. Ale toto celé sa odohráva vlastne v tom nevedomí. A to je taký Indovia, keď mali povedať, že čo je akoby ten príčina problémov vlastne ľudských, tak povedali, že avidia, nevedomosť. Lenže to, tá avidia neznamenala, že nemáš nejakú informáciu, ale ste zistili zrazu, že oni to definovali, že avidia je falošné stotožňovanie sa s niečím, čo nie si ty. A s čím? S duševnými procesmi určitými. Že nám ten extrovertný súčasný človek, on si myslí, že keď ho niečo napadlo, že to je jeho myšlienka. V skutočnosti ja ukazujem, že vôbec nevie, odkiaľ mu prichádzajú myšlienky, ale to ego si myslí, že keď to napadlo mňa, tak to nemôže byť hlúposť. A začne to brániť, ale vôbec nevie, že čo sa deje a kto a prečo vlastne mu vnúka tú myšlienku. Toto naozaj ten nezasvetený človek, neprebudený, nevie. Vôbec nie. On myslí, že to robí on. A to akoby to zasvetenie začne, tam je taký moment, ale podľa mňa na ten moment si musíte dať nejaký duchovný ideál. Poviete si, ja chcem sa zmeniť, budem mať nejakú, povedzme, lepšiu vlastnosť a tak. A teraz v tej, keď to nemáte, vy to nikdy nezistíte, ale keď si dáte, že ja budem iný, tak zistíte zrazu, že vám to nejde, že niekto iný rozhoduje, že sa nerobíte to, čo ste si stanovili a teraz začne to, že tak kto tu o mne rozhoduje, že čo robím? A zistíte, sa vám začne otvárať, že tam je celá tá plejada tých jakoby dobrých a zlých vlastností a bytostí a štruktúr, a ktoré sa tam bijú a hlasujú a že čo vám pošlú, že čo máte robiť. A otvorí sa vám celá tá šachovnica s tým diablom a vtedy človek až ako sa zobudí, že aha, tak ktorý som ja? A že teraz začnete vnímať, že to sú nejaké záujmy proste určitých poviem, štruktúr alebo bytostí. Oni sú bytostné, majú podobu bytosti. A že vy ste vlastne, akoby, že človek bol používaný. Vlastne začne tušiť toto a začne len to vedomie, že vlastne úloha človeka je si to uvedomiť, že spoznať, čo má v sebe a urobiť si tam poriadok a zintegrovať celú psychiku a teda stať sa pánom vo svojom dome a vládnuť tým duševným silám. No a tam vlastne... To je už tá rozprávková, ale ten bežný človek je vlastne otrokom duševných síl všelijakých. Ja bych chcel říct,
že mám pocit, že tady někde, na této křižovatce, se začíná rozlišovat morálka a etika. Takhle bych to třeba řekl já svým jazykem. Protože morálka je to, co ti nabízí osvědčený způsoby. Od slova, že morálka, mores, způsob, zvyk. Je to jako je zvykem řešit tyhle otázky tímhle způsobem. To je to, co ti nabízí morálka. A pak a to, o čem podle mě mluvíš ty, je vlastně etika. To znamená, já jsem v té situaci. Já jsem v té situaci, kdy je to silnější než já, kdy chci dělat něco, ale táhne mě to jinam. Když zjistím vlastně, že výsledek mý činnosti je jiný v rozporu s tím, co jsem zamýšlel. A najednou rozumím tomu tak, co ty říkáš, si musím vzít ještě víc zodpovědnosti do svých rukou. Musím to rozhodování skutečně učinit, já se chci říct, až jako kruciální. Ono musí být kruciální, musí to být zásadní moment. A pro mě, v mém prožívání, jo, ale je možný, že si manželka to ani nevšimne, jo. To nepostřehne vůbec, když s ní o tom teda nebudu mluvit. A možná, že když s ní o tom budu mluvit, že ještě o tom méně si toho všimne. Protože si to začne nějak vysvětlovat po světě. Ale jestliže budu v téhle situaci takovýhleho dilema, tak potom začnu rozlišovat mezi morálkou a etikou. A etika je ten moment, kdy to beru na sebe. Jak říkala jedna moje kolegyně Lucie Havlínová, říká, každý den se rozhoduju, jestli budu v tom těžišti, jestli budu na nějaké straně, jestli budu někomu fandit, jestli se nechám strhnout do stranictví nějaký hře, jo, nějaký partě. Jak ty říkáš, zrovna je v módě tohle, že? Zrovna je v módě tamto. A mám dojem, že to je ohromně důležitá situace, kterou bychom měli zdůraznit, kdy začínám zjišťovat, že jsem na to fakt sám. Myslím, že tohle se objevuje třeba už v antických tragédiích, jo? Že ten hrdina vlastně rád by vyhověl jedné síle, ale přitom se dostává do rozporu s jinou. Že? On se musí vlastně nakonec rozhodnout. A zistí, že je to na ňom. No áno, že morálka je to vonkajšie, čo sa očakáva a je nejaký moment, kedy človek príde k tej vnútornej etike, že mám vlastný kompas hodnotový a uvedomujem si, že vlastne aj takto ja musím rozhodnúť autenticky a že som ja za to zodpovedný. To je súčasť toho procesu takého toho narodenia duchovného, toho samostatnenia. Ja som si pripravil k tým, akoby k tým, že spomenieme tie staré tradície učenia. No ja to premosťujem, sledujem vedecké výsledky a teraz neuroveda sa úžasne rozvinula v posledných 10 ročiach a my pomocou magnetickej rezonancie proste vedci vidia v mozgu, že čo presne sa deje, keď človek niečo robí, myslí, rozhoduje sa. No a ukazujú sa strašidelné veci, totiž tá neuroveda potvrdzuje ako keby tie staré učenia aj všelijaké, čo bolo v mágii a takých veciach. A ja sa tomu vlastne teším, lebo ako keby pre toho súčasného človeka, takého racionálneho, až v tej chvíli mu začne dochádzať, že ako to bolo vážne a že to bolo naozaj, čo sa, že už tým starým učeniam to bereme, že to sú nejaké akoby neviem, náboženské alebo nejaké duchovno zo stredoveku. A tam sú ohromné akoby zdrcujúce pokusy, ktoré jednoznačne vedecky jasne ukazujú, že jak to s človekom je. A ten moment ja chcem vyzdvihnúť, že tam sa ukazuje, že ako, čo to znamená, že spíme. Že aj Gurdžiev hovorí, že ja potrebujú budíček. Že my sme v druhu autohypnózy. A ja by som, nemôžem veľa tu hovoriť tých príkladov, ale to sú proste výskumníci, ako sme Luke Ciompi, alebo Jonathan Haidt, alebo Benjamin Libet, ktorí ukázali na pokusoch, že človek si myslí, že sa rozhoduje, tvorí
v kôre vedomé myšlienky, nejaké dôvody, ale že už 300 milisekúnd predtým v úplne nevedomých vrstvách mozgu, kde, o ktorých nevieme, už je prípravný potenciál takzvaný, že už predtým vieme, že ako sa rozhodne. To znamená, že nejaké oveľa hlbšie inštinktívne iné motívy už sa dohodli, že oni niečo chcú. Vy to urobíte a keď sa vás pýtajú, vy hovoríte, že to som urobil preto a preto, že... a myslíte si, že ste sa rozhodli. Naozaj si myslíte, že to robíte vy. Ale ten výskumník vidí o tretinu sekundy skôr z vášho mozgu a ešte než vôbec začala akákoľvek vaša vedomá myšlienka, že ako sa idete rozhodnúť. To znamená, že vysvetlo, že ten náš pocit, že tých našich dôvodov, že to je dodatočné zdôvodnenie, že naše nevedomie niečo chcelo, my nevieme kto a prečo a vymyslíme si vždy k tomu dôvody. A toto treba pochopiť, že v takejto situácii sme, že 90% ľudí, 90% času robíme toto. A myslíme si, že to my sme chceli, lebo niečo. To sú spätné zdôvodnenia. A toto sa dá iba na tých príkladoch pochopiť, že ktoré ja pár poviem, že povedzme posthypnotická sugestia. Že to sa v hypnoze dá sugestia, že povedzme zajtra v jedálni pri obede sa vyzlečiete. Ten človek nič nevie. Vyzlečie sa do pol pása, sa vyzliekli. A sa pýtali, že čo robíte? Že je teplo veľmi. Čiže to je, oni nechápali, že to vy ste im dali sugestiu včera. A keďže zistili, že sú vyzlečení, tak to je spätné myslenie, že tak snáď nie sme blbci, keď sme sa vyzliekli. A prečo sme sa vyzliekli? No, je tu nejaké teplo. Na toto máte proste... To vyzerá smiešne, alebo máte také zvláštne poruchy, ako napríklad hemineglect, to je taká zvláštna vec, že to je ako polovičné opomíjenie. Sú ľudia, ktorí, povedzme, ľavú polovicu sveta nevidí. Nevie o nej, ani o svojom tele. A oblečie sa tak, že sa oblečie z celú pravú stranu a tu to zabudne, nedbá o to. A teraz... Toto... No a keď povedia, povedzme, že pani, že vy ste zle oblečená, vy z polovice nahá ešte, že oblečte sa poriadne alebo niečo, že prečo ste to takto urobili. A ona to fakt nevie, o čom je reč. Vidí, že niečo vyčítajú, že niečo, že má zle s oblečením a musí si niečo vymyslieť v tej chvíli a povie, že chcela som začať nový trend v móde. To nám sa zdá, my to ani nevieme pochopiť, jak by som mohol nevedieť, ale máte taký jednoduchý príklad, že pozrite sa na bielu stenu, zakryte si jedno oko a že či budete vidieť dieru v tej stene, čiernu dieru. No nebudete vidieť, ale to je ten problém. Vy ste ju mali vidieť, pretože na sietnici je slepá škvrna a určitú časť steny nevidíte vôbec. A viete o tom? Neviete. Ani vôbec vám to nedojde. Takže toto vysvitá, že vlastne ľudia a ten Jonathan Haidt, to je New Yorkský profesor, ten má na to krásnu metaforu, že slon a jazdec. Slon je to obrovské podvedomie, ale nevedomé, silné, mocné, niečo podobné zvieraťu. A jazdec je rozum ako vedomie. A teraz my sme mali vždy teóriu, že vlastne my riadíme ako seba. A vysvitá, keď sa to merá, že vlastne skoro vždy u väčšiny ľudí slon ide kam chce. A úlohou toho jazdca je vymýšľať výhovorky a ospravedlňovať to. Čiže to je niečo ako hovorca politickej strany.
že on vždy vymyslí nejaké dôvody, že prečo sa stalo to alebo ono. Najlepšie, keď sú nejaké morálne alebo také presvedčivé, racionálne. Ľudia tomu ale neveria, že toto naozaj robíme. A na to sú tie neurovedecké pokusy perfektné, že oni to vedia normálne zmerať, že ste pochopíte, že máte dôkaz, že sa to naozaj deje. Tak to, s týmto by sme sa mali všetci oboznámiť. To by som chcel trošku vysvetliť dnes. Rozhodne, rozhodne. Ja bych tomu chcel říct ešte akú vec. Sme to pripomínal, sa dopředu oblouvám, jo. Velice nekorektný vtip. Počkejte, kde to utká. Zvukový technik, Milan. A mě to přesně připomíná to, o čem mluvíš, ten vtip, jo, který samozřejmě je dost pubertální, ale myslím, že má metafyzický rozměr, jak někde na louce se pase kráva. Kolem letí komár a ta kráva ho tak jako rozruší, jo, vyloženě eroticky. A tak zezadu tak k ní jako přistoupí a pojednává s ní teda ten koitus. Načež komár už jako hodně jako cítí, jako, že to je dobrý. A krávu štípne hovado. A kráva prostě sebou trhne, jo, poněvadž to cítí. A komár řekne, no. Mám obavu, že často jsme v této situaci, jo? Že ešte, ak som to pochopil, ten vtip, tak to preložím do takej abstraktnej reči, že stále hovorím o tom istom, že my akoby nevieme o tom, že my žijeme v takom, ako v autohypnotickom, vytvorenom sami sebe svete, ktorý sa, a to treba pochopiť tým, ale to treba začať pestovať určité seba, pozorovanie, bdelosť, všímavosť, ducha, prítomnosť. Začať vnímať trochu introvertne, že čo sa deje, kedy pristihnúť sa. A teda to musí začať vôbec tým, že mám ten motív, že chcem. Nie, že nechcem. Ale si všimnúť, že čo sa vlastne naozaj deje, že my si akoby vytvárame úplne, každý žije vlastne naozaj vo svete, ktorý si sám vymyslel. Do takej miery, že proste my si myslíme, že fakt nie. Ale zistíte, keď začnete to akoby naozaj tak s takým vedeckým, to prosím pozorovať, že, alebo vnímať situácie naozaj, že začne vám to dochádzať, že čo sa deje, že vlastne ľudia akoby my konáme, my ako keby selektívne vnímame fakty, niečo si, akože to nevieme, si nevšímame, iné zdôrazníme. Ako kdekoľvek je niečo také dvojznačné, nedoznačné, si to akoby začleníme, vyložíme, interpretujeme do nejakého zmysluplného akoby príbehu a výkladu, ktorý ale je taký, že aby to vyhovovalo nám, aby to bolo seba lichotivé. A takto si vykonštruujeme vlastne taký svet, kde všetci sú spravodliví a dobrí. Každý sám sebe prípada dobrý a deje sa zlo a nevieme, to musia byť nejakí marťania, ktorí to robia. Lebo nikto z nás to nerobí. Každý v tom svojom svete je vlastne spravodlivý. A toto treba pochopiť, že ako to vzniká? No tak, že ten druhý si myslí, že vy ste niekto úplne iný, než ste. Že ste povedali niečo iné, než ste povedali, že ste vykonali niečo iné, než ste vykonali, že máte iné úmysly, než vy máte v skutočnosti. No a v tomto svete, ktorý on bere za fakt,
je všetko jeho správanie oprávnené a naprosto logické a racionálne. Akurát, že to nie je fakt, že to nie je pravda, ale ten človek to nevie. Lebo to sú práve tie mechanizmy tých seba klamov, že ja vlastne, aby som bol dobrý, vidím, sa mi zdá, že mám halucinácie. Zdá sa mi, že ten človek niečo robí, niečo spáchal, niečo má úmysel. A to ma oklame vlastne ten môj Lucifer vnútorný. A ja sa cítim naprosto oprávnený, že vlastne keďže sú veci tak a tak, tak ja vlastne konám, som v práve, mám pravdu, je to takto a som dobrý. No ale výsledok je potom, že nemôžeme spolu vychádzať, že máme pokazené vzťahy. A toto je len individuálny sebaklam a keď takto sa spoja ľudia, tak vznikne kolektívny sebaklam. A to sú potom obrovské veci, kde ten sebaklam je tak umocnený, že to nie len, že sám sa niekto mýli o sebe, ale vlastne vám jakoby fyzické udalosti a spoločnosť vám potvrdzuje, že je to tak. Lebo vlastne kolektívne sa spojíme a začneme si navzájom potvrdzovať, že niečo je nejako. Vymenujeme si autority vedecké, ktorým dáme nejaké vyznamenania veľké a povedia, že vedci dokázali, že zaplatíme si noviny a médiá, ktoré z televízií budú hlásiť, že je to tak a tak, stalo sa to a to. A povieme, že nepočul si televíziu a vlastne si vytvoríme normálne taký svet, v ktorom si my vnútri pripadáme naprosto spravodlivý, oprávnený, presadzutý, ako bojovníci za slobodu a dobro a neviem čo. Tak. A to môže byť aj čo nejaká cirkev, sekta, alebo to môže byť celý nejaký spoločenský systém. A no z toho sa dostať, keď ako sa to zhmotní, tá klam, tá ilúzia sa vám zhmotní, takže to vyzerá, že to nie je klam. Ale pritom je to nesprávne, čiže nie je to pravda. No, možná, že teďka bychom mohli se dotknout, protože si myslím, že už jsme jakoby dost ukázali tu neprůchodnost. Jo? Abych řekl, že jako teď to snad už je zřejmé, že toto je neprůchodná cesta, jo? Že ona opravdu nikam nevede. A myslím si, dneska asi nebudeme mít tolik prostoru, abychom mohli dobře nebo důkladně prozkoumat, co to je ta cesta do toho podsvětí, ta cesta tam dolů, do setkání s tím drakem. A možná, že to je dneska i takový k tomu jako vhodný, jo? Jsou ty dušičky. My ukazujeme zatím pořád ten způsob té autosugestie. Já mám hodně rád jeden z momentů, který je markantní, on vede až k nějakým tréninkům, ke způsobům, kdy člověk se jako naučí. Nejsem samozřejmě v pohodě, ale já prostě to tak se naučím, jako jak vypadá pohoda. Pak je strašně zajímavý, když máme k dispozici třeba filmové záběry, na kterých můžu, a dělají se to třeba v těch vyšších managementech, už to dělají, že vás jako učí, jak přesvědčit ty druhý, že vy jako máte dobrý úmysl, váš úmysl je čistý, je nezištný, přicházíte s otevřeným srdcem. A samozřejmě, že když se to potom dobře analyzuje, tak se v některých mikromomentech už to oko to nevidí. Jo? Ona to duše to samozřejmě zahytí. Pokud jsme s ní v kontaktu, ona ví, že to je falešný. Ale běžný člověk, protože my mluvíme zatím o té autosugestii, to znamená, že z vědomí působím do vědomí, že jo? Zůstávám uvnitř toho vědomí. Ale máme i ty možnosti technické, legrační, že jo? Že to zastavím ty obrázky, kouknu se, jak to vypadá v té jedné 24 vteřiny. Že jo? A tam najednou ten démon vykoukne, jo? Jak ty jsi řekl o tom Luciferovi. On normálně vidět není, ale na jednom obrázku z těch 24 za tu vteřinu on vykoukne. A můžete si to zastavit a můžete ho vidět, jo? Můžete ho přímo uvidět. A on je samozřejmě, že Evropa předpokládá, že všichni jsou takový, jako je on. Tak dělali tyhle ty pokusy v Tibetu, u lámů tibetských. A ke svýmu ohromnému překvapení zjistili, že můžou zastavovat obrázky, kde chtějí. Žádný démon nevykukuje.
funguje. Láma je v pohodě. Nejsme schopni najít tu mikrosekundu, kdy ten ďábel s ním cvičí. Protože zřejmě ten láma prošel tou cestou. On sešel do toho podsvětí, setkal se s tím drakem, asi s ním nějak komunikoval, nějakým způsobem se s ním spojil a on je opravdu v míru a opravdu v harmonii. Možná, že bychom na tohle mohli trochu poukázat, trochu víc. No, tak keď má vyčistené podvedomie a nič tam nepotlačuje, tak sa tam tie mikrosekundové nejaké tyky netlačia von. Zatiaľ, čo ten, kto klame druhých a seba a niečo, tak ten stále musí niečo potlačovať, ale v tých zlomkoch sekúnd to nestihne. Takže, ale že keď chceme prejsť k tomu, že ako tu ten návrh, že čo s tým robiť, možná tam by sa muselo veľa hovoriť, ale ja viem, že... Co to je? Říkám tohleto mnoho lidí. Já jsem včera měl konzultaci, na který pracuji s člověkem 6 let. A včera jsme se dotkli toho, o čem celou dobu mluvíme. A on konečně řekl, já už začínám trochu chápat, o čem mluvíme. Já jsem byl úplně šťastný, to ani nevíte, jakým štěstím mě to naplnilo, protože my si vždycky myslíme, že víme, o čem mluvíme. A my tady celou dobu, vlastně už skoro hodinu, nevím jak dlouho, se pokoušíme nám všem zprostředkovat to, že to vlastně většinou nevíme. My si to myslíme, ale my to nevíme. No ja myslím, že v prvom rade treba pochopiť tu, že teda je tu niečo, o čom nevieme a mali na tých rôznych akože príkladoch, kde sa to dá pekne akoby prichytiť a uvedomiť si, aha, že fakt niečo je tu iné, čo ma ovláda. A potom ale musí mať aj tu, a to bolo to vlastne, že máš nejakú duchovnú cestu, že už nejaký spôsob, ako človek sa očisťuje to podvedomie, ako meditácia, že dokáže ísť dovnútra ticho a tam vlastne začnú vystupovať tie veci a začne človek pozorovať, vnímať to. A kľúčová vec je, a to je práve ten dar toho slnečného božstva vždy, je tá bdelá všímavosť, tá ducha prítomnosť, to, ktorá umožňuje akoby to vnútorné seba poznanie, ten vlad, to je taký ten, to horvo oko je vlastne lúč bdelej pozornosti. A v tom mýte je to, že tento najväčšieho démona Apopa, toho hada, že on tým pohľadom ho zničí. Alebo keď máte vo Drákulovi, tak tam tých vampír, keď ho zasiahne slnečný lúč, sa premení na dym. To vlastne psychologicky je to, že ako náhle ja spozorujem niečo, tak v tej chvíli ten démon ako keby je odhalený a už ma nemôže tak ovládať, vtedy začnem ja rozhodovať o tom. Všetky tie čary, vlastne to je nejaký druh mágie, že my sme v nejakej hypnoze, keď si to človek uvedomí, to je taký ten centrálny predpoklad, že vlastne začne tá možnosť slobody, lebo vidím, že niečo ma ovláda, tak v tej chvíli už máte jednoduchý pokus, že keď ľuďom je nevedomé podmieňovanie, že púšťajú nejakú hudbu pri dobrom jedle a potom, keď vám pustia tú hudbu, tak sliníte ako Pavlovov pes. To aj človek. A ten pes bude vždy sliniť, ale sa zistilo, že človek tiež sliní a môžete ho takto programovať. Ale len do tej chvíle, kým mu to nepoviete, že ho manipulujete. Potom sa nahnevá a potom to prestane robiť a netečú mu tie sliny, lebo vie o to, aha, teraz mi zaspúšťajú tú hudbu, kašlem na vás. Čiže, a to je jednoduchý príklad, že vlastne čary majú najväčšiu moc nad nami, kým o tom nevieme. A ako náhle o tom vieme, už to ako celkom prestáva to fungovať. A, ale
A to je možná, abych tomu dodal jenom, protože tohle jsou výborný příklady. Pojďme se malinko u nich zdržet. Je to třeba velmi podobný těm pohádkovým příběhům, ve kterých potřebuju vědět, jak se jmenuje tenhle ten, co já vím, skřet, jo? Nebo nějaký prostě démon, který se někde objeví. A on přece říká, uhodneš moje jméno? A to vědomí bojuje, že jo? To vědomí bojuje, to vědomí potřebuje zjistit, jak se tenhle ten skřet jmenuje. Proč? Protože je to to, co ty říkáš. Něco mě ovládá, já nevím, co to je. Ale ve chvíli, kdy to pojmenuju, tak už to ztrácí tu sílu, že jo? Už to nemá vlastně tenhle ten druh tý průrozost. To je nějaký verš s Ježíšem, že nějaký démon tam byl, no já těba poznám, ty si... Neviem čo, Belzebub, Belial, ale ja to chápem tak, že teda nie, že dáme nejaké meno, ale že to vedieť, pomenovať, že akože viem spoznať, že ja ho poznám, toho ducha, a v tej chvíli on už ma tak vlastne neovláda, on de facto ako sa musí zbaliť už potom, alebo je to začiatok jeho konca. Vykládajte lakomýmu človeku, že je lakomej. On není lakomej. On ví, že se musí zabezpečit. Všude jsou lakomci. Ale mluvte s tím člověkem v momentě, kdy on zjistí dosah svojí lakoty. Jo? Ten moment, kdy on si to uvědomí, to je ten moment, kdy se pojmenuje ten démon. Jo? Do té doby on to projekuje, že? Do té doby to projekuje do svého okolí. A najednou ten šíp toho vědomí, ten paprsek toho světla zasahuje jeho srdce, zasahuje jeho bytost. On obrací tu pozornost, jak ty jsi řekl, introvertním směrem, on obrací tu pozornost do sebe a uvidí to v sobě. To je ten moment, který je sice strašný, ale zároveň bez něj není možný jít dál. Pro mě taky jakože nějaké cesty, jako potom pracovat, to už je jedna věc, ale vůbec to rozhodnutí, že chcem. To je také, a tam to sa mi zdá také hlavné, že ten motív, že od motívu sa všetko odvíja, a vidím to tak, že ako, ja si robím takú syntézu proste všetkých tých poznatkov, že napoludne života v Kristových rokoch je taký moment, kedy sa stretneme s tým duchom slnka, a on ako keby nám akoby tak močky kladú otázku, že o čom je tvoj život? Čo je tvoj zmysel? A že tam sa rozhodujeme v zásade medzi dvoma vecami, že som si ja sám sebe najvyšší zmysel, akoby sebestredne, alebo slúžim niečomu, čo ma presahuje, že mám nejaký seba presah. A my aj vedome, nevedome urobíme nejaké rozhodnutie a od toho sa odvíja podľa mňa celá ďalší vývoj psychiky. Lebo keď mi ide o seba uspokojenie a seba potvrdenie, tak začne kompletne celý tento vývoj toho seba klamania. Že začnem si zdôvodňovať, prečo môžem. Prečo ten, keď mi to niekto povie, tak si zdôvodním, prečo on je zlý a môžem s ním prerušiť kontakty a tak ďalej. A toto, to nie je sranda, lebo to nie je len, že si niečo myslím. To sa vybehávajú také mentálne zvyky, kde ten človek sa sám seba jakoby de facto si jako to prestanem vidieť, lebo sa mi zdá, sám sebe uverím, zdeformujem si psychiku, čiže vlastne tento rozhodne pre sebectvo končí tým, že vlastne zblbnem a neviem o tom. A stále sa dostávam viac mimo reality a vychovávam si z tých duševných síl v podstate divé zvieratá, ktoré ma nakoniec roztrhajú, kde zistím, že ja som otrokom tých síl, závislý a že nemám slobodu a v čase, keď to na konci života už je tak zjavné, že už sa to nedá utajiť, je neskoro na všetko. Ale to rozhodnutie, že ja slúžim niečomu krásnemu, dobrému, pravdivému v nejakej podobe, čo mňa presahuje, tak toto rozhodnutie stačí na to, že automaticky ma to vedie po dobrej akoby ceste, lebo mňa začína zaujímať objektivita. Že naozaj robím správne, lebo mne nepomôže si hovoriť, že chcem si sa cítiť pekný, keď mám, nepodarilo sa mi to. Prečo?
tento človek mi hovorí niečo, čo, že niečo je zlé, že nemá náhodou pravdu. Že vás začne zaujímať ten skutočný, aby ste dosiahli skutočné nejaké dobro. Vlastne nielen pocit, že som pekný a že sa dobre cítim. A to vás nutí vlastne začať sa zdokonalovať, začať sa zaujímať, kto som, ako nerobím chybu, nemám niečo zmeniť, nemám počúvať, ty, jak to? No chápete, že človek začne sám seba, musí sa nejako dávať do poriadku a tým pádom si urobí ten poriadok v duši, súlad, prečistenie, musí sa nejak zintegrovať proste. A nakoniec vlastne dosiahne ten životný cieľ, čiže končí ako človek, ktorý má pocit večného šťastia a úspešného života. A toto podľa mňa je v podstate ten moment, ja si takto psychologicky vykladám, že z tých Kristových rokov, že toto je to, čo farár chce povedať, že či si prijal alebo neprijal Krista. Že ide ti o sebectvo, alebo ti ide o to, že aj slúžiš niečomu. A od toho, že závisí spása tvojej duše, alebo jej rozklada zánik a tá dezintegrácia. Takže toto je môj taký psychologický ako preklad toho kresťanského rozhodnutia do takých reálnych termínov súčasnosti. Tak bych to řekl vlastne obrazne, pretože mne tam k tomu ešte hodne napadá. Ten obraz toho svatého Jana od kříže, který mluví o sestupu do temnoty, protože jestliže mluvíme o tom, že ten sluneční hrdina, nebo řekněme naše vědomí, vlastně sestupuje někam do těch míň osvětlených oblastí, tak musíme předpokládat, a ta zkušenost je taková, že toho jeho světla tam prostě ubývá a čím hlouběji postupuje tam někam do těch temných oblastí, protože pro mě pořád je tam velmi silný ten obraz toho draka, že se stupuju dolů a koukám vlastně do tváře, do očí tomu drakovi. Je to nějaká síla, nevím pořádně, co to je vlastně za sílu. A zároveň, čím víc jdu do té hloubky, tím míň mám toho světla, protože ta tma ho vlastně pohlcuje. A tady by se zdálo, že ten racionalista, který nám říká, co byl než, jako zůstaň radši tam nahoře, jak ty říkáš, autosugestivně se začne vlastně ubezpečovat o tady tom, nebo jak říká někde Jung, že jo, slyším divný zvuky tam někde ze sklepa, ale jdu se podívat na půdu a řeknu, to je v pohodě, tam nic není, nikdo to nestá, co si myslíte. Ale mluvíme tam teď o tom poctivým člověku, o té bytosti, která prostě sestupuje dál a dál a dál. A vlastně toho světla pořád ubejvá a nakonec vlastně ty lidi mluví o temné noci duše. A tam někde už asi nezbývá než nějaká důvěra. A je zajímavý, že mnoho z nich, já jsem to taky ve svém životě zažil, mluví o tom, že když je to fakt úplně nejhorší a vlastně vzdáváš se i té naděje, proto já si myslím, že naděje je velmi zajímavý blok, dokud jí člověk má, tak furt není v té přítomnosti. Když se vzdá i té naděje a už mu nezbývá nic, tak z té temnoty začne něco prosvítat. Jakoby mu přichází v ústrety jiný světlo, který svítí z těch temnot. Ne to, který si on přinášel sebou, z něhož už mu ani nic vlastně nezůstalo. Ale objeví se jiný zdroj. Možná je to ten stejný, to nemá cenu teď racionálně rozebírat, ale ty zkušenosti lidí, kteří prošli tudy a dostali se až tak daleko, tak téměř jednohlasně, a i ten svatý Jan od kříže o to mluví, že z té temnoty vstříc člověku začne svítit nějaký světlo, který ho vede dál. Ještě dál. To je ta mystická prázdnota, kterou dnes nepestujeme vůbec, lebo stále jsme extrovertní, aktivní, stále to ego pracuje, stále mám vlastné myšlinky. A ty mystici hovorili, že právě toto celé musíš utišit, prestať a
že keď mám plno túžob a strachov, tak neviem prestať a mám také hlučné vnútro, že nemôžem nič počuť ani vidieť tie jemnejšie sily. Ale keď tí mystici sa úplne stíšili, že vlastne aj tma, aj predstavivosť ako vyplí, aj tú vnútornú reč a urobili to prázdno, tak to ako keby zrazu zistíte, ako keby sa zhaslo a vyplo všetko a počas začne sa vám v tmavej miestnosti akoby začne sa rozhliadať, že začnete vidieť jemnejšie veci a tam príde akoby tá iná, druhá strana vedomia, že nejaká iná inteligencia vám niečo chce povedať alebo vám niečo ukáže, ale ona bola taká jemná, že vy ste ju nikdy nepočujete, keď ste akoby duševne hluční. Takže ten mystik musí toto urobiť a vtedy nastane akoby spojenie, že zistíme, že nejaká iná, širšia inteligencia, vyššia, taká, čo vie, čo ani vás by nenapadlo, vám niečo chce povedať, ukázať a že vás môže viesť. A toto robíme dnes najmenej, máme takú dobu a ja hovorím, že to najviac potrebujeme, že musíme znova objaviť náboženstvo a to, že ako môžeme začať komunikovať s tým, s tou inou inteligenciou, ktorá mi hovorí niečo iné, než čo ja si hovorím. A tá iná strana vedomia, ktorá mi hovorí inú pravdu. Ona to doplní. Ona vlastne doplní to, co chybilo. To, co chybilo tomu jednostrannému vědomí. Ono pořád bralo jenom z jedné strany. Ať už to nazvem jakoliv, to je jedno, jestli rozum nebo... No, to sa mi zdá, že Jung toto vystihol, neviem, či prvý, že tá základná dynamika psychiky je akoby k celistvosti, k jednote, čiže k niečomu celopravdivému. Napríklad, že človek stále niekde má sklon, niekde to sa nakloniť nejakým, vychýliť sa nejakým smerom, tak tam na druhej strane vzniká ten, akoby tam sa hromadí to, že počkaj, tu je tá druhá polka toho, čo keby si musel by si to spojiť, aby si bol v poriadku, aby si bol v tom zdravom strede. A to nám chce povedať niečo iné. To je inteligencia a tomu sa hovorilo, že Hospodin a Boh niečo prehovára človeku v sne alebo nejakomu dáva znamenia. A keď nepočúvaš, tak to tam sa dvíha a až sa to stane tak, že keď už inak nejde, tak sa to zhmotňuje ako osud, ktorý ťa príde zvonku stretnúť, že druhí ľudia ti niečo urobia, že už musíš, alebo do chorob. A tu je to spojenie tým, že keď nepoznám sám seba, vzniká mi osud. Lebo to, čo som vytlačil, nie, mi začne ma tlačiť na mňa zvonku. Toto treba pochopiť, že osudu predídem tým, že predbehnem osud tým, že ako mystik som chcem vedieť, čo mi hovorí tá, tie, jak to mám povedať, už Boh nie je v móde ako slovo, vlastne tá hlbšia inteligencia v nás a že ju chcem počúvať a chcem s ňou viesť dialog a komunikovať a pýtať sa, kedy si ľudia sa mali tú bázeň Božiu. Dneska nikto nechápe, že čo to za staromodné slovné spojenie, ale to bolo to, že oni sa báli, oni chceli vedieť, že čo na to hovoria bohovia. Musíš sa, lebo len hlupák by to nechcel vedieť a nepýtal sa. Vedeli, že treba chcieť vedieť, že čo hovorí tá hlbšia inteligencia na to, čo ste si vy vymysleli a zmysleli. A toto dnes nerobíme, naozaj sme nenáboženskí ľudia. A toto treba obnoviť, lebo sme vlastne pyšní. My proste si len v tom našom ľudskom vedomí niečo vymyslíme a ideme tvrdohlavo za tým a tým vlastne naťahujeme tú gumu toho osudu. Je to príde, že v tom, co říkáš, ešte je veľmi dôležité upozorniť na to, že my potrebujeme túhletú druhou stranu, tú druhou inteligenci k tomu,
aby ona otřásala našimi přesvědčeními. On ten zážitek je otřesný, odtud je ta bázeň Boží. Protože člověk se ptá orákula a chvěje se bázní Boží, protože tuší, že orákulum otřese jeho přesvědčení. Neřekne mu to, co chce slyšet. Řekne mu to, co potřebuje slyšet. Dozví se to, co potřebuje, ne to, co chce. Proto to s ním otřásá. No to je určitě to, co nechcem počuť. Přesně. A toto je zase jiný, len z jiné strany, že já jsem to tak v knižke sformuloval, že bo to je dôležitý mravný moment, že a prečo to vlastne teda ľudia nepočujú? No lebo nechceme, lebo to, tá druhá strana vám hovorí, vlastne to, čo prvé sa dozviete, je, že sa začne zlými vlastnosťami. Že ja vlastne pri tom sebapoznaní sa hneď stretnem s jakýmisi príšerami, netvormi, ktorí vyzerajú hnusne. A to som ja. To je moje podvedomie. A teraz toto človek, teda ten bežný človek urobí to, že odvratí zrak a nechce o tom vedieť. A radšej zapnem rádio alebo televízor, aby som nemusel so svojím vnútrom komunikovať, lebo je to hrozné. A lebo vlastne zistím, že jak to so mnou je, že čomu všetkému som na vine a aké mám vlastnosti. A teraz ten moment je, že a to sa nedá vydržať. Nedá sa tak žiť, že mám pocit, že jaký som zlý. To sa nikomu nechce, ale je len jediný typ človeka, ktorý to vydrží. A tým si zaslúži, smie vedieť pravdu o sebe a teda vôbec sa začať vyvíjať. A aký to je? To môžete vydržať iba jediným spôsobom, a síce tým, že si poviete, je to strašné, skoro sa to nedá vydržať, ale ja mám predsavzatie, že sa zmením. Ja mám tú vôľu, že sa chcem zmeniť. A vtedy sa to ako tak, že ešte vydržíte neuhnúť, že viem o tom, ale idem to zmeniť. Ale keď poviem, že nie, nechce ja to, ja chcem zostať taký, tak to sa nedá vydržať, s tým nemôžete žiť. Čiže môj záver, poučka, že ten slnečný hrdina Herakles a tý, čo zostupí do podsvetia a tam ho stretne, tam musí toho Kerbera, tých mnohohlavých psov a týchto jakoby neuhnúť, nezlaknúť sa pri vstupe do podsvetia, že akou silou ten slnečný hrdina to vydrží sa dívať do očí drakovi, morálnou odvahou, nie že je silák s kijakom, to je morálna odvaha, to je tá morálna vôľa, že je to síce hrozné, ale ja to chcem zmeniť a preto vlastne vydržím si to vôbec uvedomovať. Protože základní imperativ je chci poznat sebe. Chci poznat svou podstatu. Chci poznat, co jsem. Ne, co je moje ego, ne, co mi říkají moje představy. Co jsem, co je moje podstata, chci ji poznat. No to je asi to, co mu dá tu sílu, toho člověku, který se střetává se svým nevědomím a se svými komplexama, se svými slabostmi. Díky tomu může vlastně prostupovat. A já mám dojem, Emile, nevím, jestli jsme už nenačrtli dostatečně ten obraz. Doufám teda. Jestli není chvíle teda otevřít se tomu podsvětí a nechat hovořit jeskyní. Tím chci říct hlasy ze tmy. Jestli je někdo, kdo by k tomu chtěl něco říct. Ani nevím, jestli máme nějak domluvený nějaký mikrofon, nebo jak to vlastně je, nebo prostě my vás nevidíme, takže pokud někdo něco máte, tak prostě volejte. Nevíme. Vy mluvíte o tom, že je toto rozhodnutí, chci to udělat, chci se změnit. A můj dotaz zní, zda to může být i tak, že ta situace, ve které člověk je, že má v podstatě jenom dvě možnosti. Buď to změní, anebo skočí z okna. Jo? Že vlastně to setkání s těmi démony uvnitř sebe je tak nesnesitelné, že existují pouze dvě možnosti. Buď to nepřežít, buď jako
Protože se to nedá vydržet, to znamená buď skočit z okna, anebo se rozhodnout zemít. A pak teda jako v podstatě je to nějaká síla, síla, která ovlivňuje to, že máme tu velkou touhu přežít, že ten život nás, jako vlastně ta touha žít je prostě tak silná, že je člověk dotlačen k tomu něco začít měnit. No, neviem, ako to teraz myslíte. Ja som vlastne povedal, že najčastejší prípad je, že čo, veľká väčšina, že vôbec odvratia zrak a že tam nejdú, že akoby, že to nechcem vedieť a akoby to tak pod koberec do toho nevedomia zatlačia, že nechcú tam a zostanú na povrchu toho vedomia a tým vyriešia to, že vrátia sa do toho seba klamu, že som pekný, nemám zlé vlastnosti, nechcem o tom vedieť. Já mluvím o situaci, když vlastně to napětí v tom člověku, mluvil jste o tom, že to napětí potom narůstá, že ta struna nebo ta guma se natahuje. A já mluvím o tom, že to napětí je tak velké, že to prostě člověka převálcuje, že prostě dojde k nějaké explozi. A ta exploze způsobí jako to setkání vlastne s tou temnotou uvnitř. No, obyčajne toho bežného človeka, už keď sa ten osud zhmotní do nejakých tragických okolností, tak toho obyčajne donúti si uvedomiť, že niečo musí zmeniť na sebe. Ja bych teda k tomu prakticky jenom řekl, doufám, že rozumiem, o čem mluvíte, a chtěl bych k tomu jenom poznamenat, že to, že skočím z toho okna, vlastně znamená, že ztratím, že skočím přímo mezi ty démony. Protože jakmile skočím z okna, výjdu z těla a jako už nemám ani to tělo, jo, který by mě filtrovalo od těch démonů. Jako možná si člověk myslí, že tím něco ukončí a mám dojem, že spíš zjistí, že to jenom zesílil vlastně, jo, tu situaci. Ona se jako ve svým podstatě samozřejmě nemůže změnit. Jo, to, že skočím z okna, to nezmění. Ale podle mě vy mluvíte o tom, nebo takhle já tomu rozumím, kde by člověk mohl získat určitou morální sílu, aby ještě vydržel, odolávat. A já teda, vím, že to bude znít jako směšně, já se pamatuju, že jsem jednou slyšel rozhovor s Michalem Pavlatou, který jsem měl moc rád, byl to podle mě skvělý herec a skvělý člověk. A on měl období, dlouhý období, kdy vlastně byl fakt jako alkoholik, byl hodně a pak v tom ta doba, kdy mluvil tady v tom rozhovoru, byla doba, kdy on už asi 30 let nepil, abstinoval. A ten redaktor mu říkal, a vy jste byl někde jako v té odmašťovně? On říkal, ne, to jsem nepotřeboval, já jsem prostě se rozhodl, že přestanu, protože jsem viděl, že mě to ničí. A on mu říkal, a vy nemáte chuť jako zase znovu třeba se opít? A on říkal, každý den, za těch 30 let, každý den. A jak to řešíte? A on řekl, já si vždycky řeknu, ožeru se, ale až zítra. A mně se zdá, že v tom je morální síla, že on to člověk může jako se tomu pousmát, ale je v tom velká morální síla, to znamená, abych si řekl, skočím z okna, až zítra. Dneska ještě ne. No, neberte to jako radu, ale jako... Jo, napadá mě, že to je jeden z těch způsobů, protože když stojíme před démonem, a může to být klidně obchodník, který mi chce vnutit vysavač, tak on bude říkat, stojí to 150 tisíc, ale bez téhle hubice už jenom 130, jo? Teď nedávám tu hadici a jsme na 90, ale tady mi to podepište, jo? Hned teď. No. A já je miluju, když někdy s nima můžete komunikovat a já třeba vždycky je nechám jít fakt hodně daleko a pak řeknu třeba, no a že my jsme třeba zítra jako no, tak to je jako, jestli to nám děláte teďka, tak to už neuděláte prostě, jo? A to je to, na co hraje ten démon. On to ví.
On to ví, on ví, že když to neuděláte teď, že to asi už neuděláte. Protože máte, získali jste trochu víc síly, získali jste ten psychologický čas a zjistili jste, že vaše vůle trochu přece jenom něco znamená. Jo, že odolat démonovi o chvíli déle, než jsem si myslel, že mohu. To jsem nezachytil. Víte co, já jsem rád, že to říkáte, taky nevím, jestli úplně přesně si budeme rozumět, ale ono, my tady mluvíme o sebe, já jsem mluvil o tomhle konkrétním případě, protože jsem cítil, co ta paní říká, jo. Ale jsou případy, kdy můžeme snad i říct, že ta sebevražda je vítězství té duše. Může to znít velmi divně, jo. Ale ono je to vlastně to, o čem tady mluvíme, je určitý druh souboje nebo dialogu nebo čeho mezi tím egem, který vlastně tu duši by chtělo, ono by chtělo vlastně zničit. Ono by chtělo vzít tu hodnotu, kterou má. Protože ego v duši nemá. A možná, že jediný, co by chtělo, ono ví, že ji nemůže mít. Kdyby mělo duši, tak už to není ego. Ale jediný, co může a co určitě chce a na čem rozhodně pracuje, je tu duši zničit. A má mnoho způsobů, kterýma tu duši může ničit. Já teď trochu odlehčím. Jo. Mě jednou volala paní, taková kamarádka, říkala, hele, já dělám v takovém seriálu produkčním a to by se měla dělat dcera, je to před 17 lety, budete potřebovat peníze, nám odchází psycholog, my pracujeme s psychologem. Nechtěl by si, měl by si od nás 3,5 tisíce měsíčně. A já říkám, a za co? A ona říká, no tak jako jsou tu takové dvě úrovně. Jedna úroveň by byla, že se podíváš na ty díly toho seriálu. A jak se jmenuje ten seriál? Ulice. Jo, kolik je těch dílů? 5 za týden, jo. Jak jsou dlouhý? 50 minut, 250 minut týdně, tak to zkoukneš a napíšeš takovou rešerši, jak vidíš ty postavy, jejich charakter a jak se asi můžou vyvíjet ty postavy, jo? Aby to bylo psychologicky pravděpodobný. A pak tam máme vždycky na nástěnce, to nám ten psycholog dává, tak jednou třeba na měsíc nám to tam vydrží. Takovou moudrost, jo? My přijdeme do té práce, koukneme se na tu moudrost a ono nás to tak jako ladí hezky. A já jsem jí říkal, víš co, tak já ti dám číslo konta, můžete mi posílat těch 3,5 tisíce, tu moudrost ti řeknu teď hned a nechte si ji tam celou dobu. A ona říkala, a jaká je ta moudrost? A já jsem jí říkal, na tomhle světě jsou tisíce způsobů, jak ztratit duši. Tohle je jeden z nich. A ona řekla, no, to nejsem si jistá, jestli tohle projde. Ale když se vrátím k té vaší otázce, nebo k tomu, co, čím vy to doplňujete, tak já si myslím, že tady je fakt velmi důležitý rozlišovat. My řekneme sebevražda a myslíme si, že víme, o čem mluvíme. Jo? Vy sama říkáte, hodně lidí, kteří se zabijí, se zabijou, protože si myslí, že jsou lepší než někdo jiný. Možná je to ten moment, ve kterém to ego vlastně jakoby vyhrává. Ale já si myslím, že bychom měli mluvit ještě o situacích. A myslím, že to trochu naznačil Emil, když mluvil o tom, že na konci toho života ta bytost je tak dezintegrovaná, že vlastně ta duše skoro už se o ní ani nedá mluvit.
mám dojem, že to můžeme označit jako bilanční prohru, bilanční katastrofu, ale ne prohru toho ega, naopak vítězství toho ega, protože to ego prostě tu bytost fakt dezintegrovalo. A i Hawkins někde říká, že někdy se stane, že člověk v téhle situaci si vezme život a je to poslední bytostný krok, který udělá a vezme tomu egu tu možnost dál ho ničit a vezme těm démonům tu potravu. Ale chci říct, že to není běžný případ, spíš bych souhlasil s váma, že většinou je to tak, jak jste řekla, že to je jiný druh katastrofy, ale chci upozornit, že jsou i takový případy, kdy to, že to ten člověk udělá, je morální vzedmutí síly jeho bytosti. Jako by se řeklo, z posledních sil vyfoukne tu duši. Ještě si ji jako uchrání vlastně. Jo? Jestli je to aspoň trochu rozumět. Vím, že jsou to subtilní věci. Jo? A nejsem si zdaleka jistý, jestli všichni rozumí, co tím opravdu je myšleno. No, existujú rôzne druhy samovraždy, lebo hrdina, ktorý obetuje život, by niekto tiež mohol povedať, že sa rozhodol vzdať života, ale to je úplne niečo iné. To je, že ide rovno do neba. Alebo boli také svetice, že skôr, aby ich neznásilnili, tak radšej chceli zomrieť v tom čistote duše, tak vlastne si zobrali život. Ale pre takého toho obyčajného samovraha, čo stojí na moste a ide skočiť, lebo je nešťastný. Tak preto ja mám jednu dobrú radu. Že, takú podobnú, že skoč, zabi sa, máš slobodnú vôľu, ale odlož to jeden deň a skús urobiť nejaký dobrý čin pre niekoho. Nezištný. Keď už ti život na nič nie je, skús ho darovať niekomu aspoň jeden deň. Zajtra sa zabiješ. A keď to urobí, zajtra sa už nebude chcieť zabiť. Lebo sa totiž stane to, viete, čo by ste mu vysvetlovali, stane sa totiž to, že prečo on tam stojí. No má depresiu, má tmu. A prečo? Pretože nemá zmysel života. Jeho život už nemá zmysel. Ten zmysel je tá lampa, čo by mu svietila. Ale prečo nemá zmysel? Veď to nie je pravda, že život nemá zmysel. Pretože to môže znieť tvrdo, ale podstata takej samovraždy na dne je proste čirý egoizmus. Že ja som si želal, chcel som a život mi to nedal, tak ja sa zabijem. A ako náhle to otočíte, že veď ja môžem urobiť niečo nezištne, tak v tej chvíli tá vďačnosť a tá reakcia toho druhého človeka spôsobí, že vám začne svetielko vnútri. Vy zažijete znova trošku svetla, čiže už nie ste úplne po tme a neskočíte z toho mosta. Čiže ten samovrach ako keby zabudne na to, že on má úplne na sebestrednú psychiku, že myslí, že keď on nemal to, čo si želal, že on teraz nemá prečo žiť. Ale prečo by život, je tu vesmír na to, aby ja som mal moje želania splnené? To je zase o tom, že ide o mňa, alebo ide o niečo ešte viac, než len o mňa. A pak je ešte jeden zaujímavý prípad, a o ňom vyprávil Milan Celábek. Myslím si, že to říkal veřejně, tak to můžu říct určitě i tady, věřím tomu, že ano. On mluvil o tom, že měl také období, kdy hodně pil a viděl, že lidi kolem něj jsou z něj nešťastní. Neuměl s tím přestat. A víc ho trápilo to, že viděl, že svý okolí naplňuje on neštěstím. Že on je trápí. A tak vlastně ho napadlo, že by se mohl zabít. Že mu se jí třeba ulevilo. On to bral jako trochu jinak. Myslím si, že mluvíme o tom stejným, akorát on to viděl z jiného úhlu pohledu. Ten egoismus se vlastně otočil. Ale zajímavý bylo, že říkal, já jsem se rozhodl, že to udělám, celkem jedno kdy. Druhý den jsem byl prý v práci, říká. A šéf mě tam prostě ostře jebal. Já na něj koukám a říkám si, jen mi dej, jen do mě.
já tady v podstatě už ani nejsem. To je ta druhá, on třeba možná ani nechtěl udělat dobrý skutek, jo, ale vlastně najednou ten dobrý skutek přišel k němu. On, jemu vlastně to ego tam ztratilo tu páku. Najednou nemělo za co vlastně brát, jo, nemělo v tomhle smyslu, on už nebyl ta rukodník, on už nebyl vlastně tím, kdo, kým by bylo možné tím způsobem manipulovat. Neviem, že či sme chceli k samovražde odbočiť, skôr by som čakal nejaké otázky ešte na vyjasnenie tej hlavnej témy. Smerom uvidíme, třeba ešte príde nejaká iná. Musím sa zeptat, myslíte si, že je možné dostať sa ke svému zdroji, aniž by človek prošiel tou temnotou, nieco v tom stylu, ako říká niečo Ledinka, a pokud ano, tak projev veľké množství lidí na základe vaší skúsenosti, třeba i terapeutické, no, je zajímavý, že tuhle otázku dostávám relativně často. A odpověď na ní je velmi komplikovaná. Já si osobně myslím, že bez té krize to není možný. Ale je to proto, že jsem terapeut. A za mnou chodí lidi, kteří právě tu krizi prožívají. Jako, byl bych rád, kdyby někdo prostě někomu se to povedlo bez krize, kdyby přišel za terapeutem a řekl, hele, nikdy jsem tě v životě nepotřeboval a prostě tvoje učení je v podstatě navíc, jo. Pro mě rozhodně tady není, já jsem se narodil, zažívám štěstí a ještě furt větší štěstí a zase štěstí a ani nevím, co bych jako na sobě měnil. Já tu zkušenost prostě nemám, jo. A řeknu vám proč, protože on, Emil, použil několikrát dneska to slovo transformace, jo. A transformace vlastně znamená, že se potřebuju zbavit něčeho, co mi brání dostat se dál. Můžu vám říct, že když si zkusíte představit, já teď hodně studuju toho Hawkinse, protože mě se zdá, jakože hodně věci popisuje dobře, že on vám řekne, že i člověk, který je na úrovni 850, a my bychom si řekli, že to už jsou na planetě 4, kdo ví jestli, že oni taky mají potíž dostat se dál, z nějakého konkrétního důvodu, který tady teďka bych složitě o tom tady mluvil, ale i tento člověk zažívá krizi. Pokud se má dostat dál, tak on musí překonat určitý druh předsudku, který si vytvořil na své dosavadní cestě. A bolí ho to, když se zbavujeme a překonáváme své dosavadní předsudky, vždycky to znamená krizi. Protože přecházím vlastně z jednoho stavu, který bych označil jako, když jdete po schodech, všimněte si, že když jdete po schodech, třeba na nějakou rozhlednu, tak ujdete 10 schodů a vidíte o několik kilometrů dál. Ujdete dalších 10 schodů a vidíte o mnoho kilometrů dál. A takhle je to v tom duchovním životě. Jo? Když prostě postupuju po těch schodech, tak se mi rozšiřuje obzor, a tím, abych si ten obzor mohl rozšířit, tak já musím některé pravdy, kterým jsem ještě včera věřil, prostě rozbít. Když to neudělám, tak zůstanu tady na té úrovni a dál se prostě nemůžu posunout. Proto ta krize je vlastně nevyhnutelná. Jestli to někdo dokáže bez toho... A můžu vám říct, že znám i lidi, o kterých by se dal říct, že vlastně nemají karmu, že se sem nenarodili proto, aby řešili svoji karmu. A takovýto lidé procházejí mnohem tvrdšíma krizema, než normální běžný člověk. Mnohem tvrdšíma krizema, jo. Protože, jak někde říká Jung, každý není vyzvaný k tomu, aby hned bojoval se samotným antikristem. Běžný člověk je velmi spokojen, když se mu podaří integrovat svůj stín. A myslím si, že mu můžeme k tomu gratulovat, jestli už integroval stín a je s ním v přátelském vztahu. A věřte tomu, že i takovýhle člověk prošel velkou krizí. Tady otázka. Nevím, či ještě mám k tomu, že v té klasické ezoterike se to volalo strážca Prahu. To je nejaká bytosť, ktorá v podstate nám ukazuje naše zlé vlastnosti. A cez ňu sa
proste nedá sa dostať do duchovného sveta nejako inak, než prejsť okolo neho a premeniť ho vlastne, lebo vlastne tou premenou vám vzniknú až tie vnímacie orgány pre duchovný svet, čiže tam není ako ho to obísť. A čiže človek sa musí konfrontovať s tým, ale dalo by sa to tak upresniť, že rozdiel je medzi tou dobrovoľnou a nedobrovoľnou cestou, že keď chcem, tak akoby začnem, nečakám na to, na katastrofy vonkajšie, a začnem vnútorne pracovať len z vnútorného, z môjho vlastného popudu, z dobrej vôle. A povedal by som, že áno, musíš prejsť krízou, musíš prejsť nejakými mlynskými kameňmi, proste duševnými, ťažkými, ale ten dobrovoľný prejde tou akoby vnútorne iba. On duševne musí vybojovať. Je to ťažké, je to zlé, môže mu byť na zomretie. Ale ten nedobrovoľný, tak ten to musí akoby prežiť, že sa mu dejú zlé udalosti. Áno. Takže keď vy vnútorne sa dáte na to, že znesiete tú ťažkú krízu len vnútorne, tak vlastne nemusí nastať nejaká katastrofa vo vašom živote vonkajšom. A všetko to prejde vnútornou cestou. Ale to neznamená, že to nebolí. Bolí to, ale... Je to takový, ono totiž, že kdybychom chtěli skutečně lépe chápat rozdíl mezi extrovertem a introvertem, tak já si uvědomuju, že právě v té knižce o psychologii typů uvádí extrémní příklad, který je dobrý si ho připomenout, když říká, že Tertullianus, oba byli papežové, Tertullianus a Origenes. A on říká, že Tertullianus byl introvertní typ, Origenes byl extrovertní typ, ale oba se rozhodli, že Bohu obětují to nejcennější, co mají. Origenes se vykastroval. Tertullianus se vzdal kritického úsudku. No. Pro oba to bylo to nejcennější. A to je vlastně to, na co ty narážíš. Jo? Ono to taky samozřejmě souvisí s tím, jestli člověk je extrovertně laděný. Pak bude mít určitě tendenci projekovat mnohem víc ten proces do toho vnějšího světa a bude ho tam taky potkávat a bude se tam s ním střetávat. Jo? Tím chci říct, že ono to může vypadat legračně, jo? Že se někdo vzdá kritického úsudku, ale to může být skutečně pro něj to nejcennější, čím disponuje. A Jung dokonce říká, že právě Tertullianus, který byl poměrně dost přísný a striktní, tak v momentě, kdy se potom vzdával toho kritického úsudku, tak začal být poměrně dost jako dobrosrdečný, velkorysý bohatýr. Jo? Takže ta oběť se mu samozřejmě vyplatila. Ale neznamená to, že ho to nebolelo. Jo? Neznamená to, že to pro něj nebylo bolestné. Akorát, že když jsme extrovertnější, tak tomu nerozumíme. Jo? Zdá se nám to banální vlastně. Já si myslím, že Tertullianovi se zdálo banální se vykastrovat. Jemu to zase nepřipadalo jako žádná oběť. Zvlášť, když je člověk papež. Můžu na vás, jako, můžu se zeptat na otázku, myslím si, že možná bude i jako navazující na to, co jste teďka jako vlastně udělali. Nebo aspoň mě úplně takhle začalo muže srdce, protože já mám dlouhodobý jakoby cíl nebo jakoby svůj životní jako vizi. A nevím, jestli jako fakt jako z vašeho jako hlediska mužů. My jsme se tady doteďka jako vlastně bavili o těch jako individuálních lidech, kteří mají svou cestu. A já mám takovou představu, že já chci jako kdyby pročišťovat cestu jako další jako generace. Jestli se to dá prostě opravdu, tak hlavně ta budoucnost jako, jako prostě jako lepší.
Myslím, že to je srozumiteľné. To je možná. Když jsem to prepočul, že jestli se dá... Jestli se dá, jakoby, že jestli tomu rozumím dobře, tak většinou, když člověk tímhle způsobem začíná něco čistit, tak to čistí směrem dozadu, jo? Že vlastně uvolňuje karmický uzly, který si táhne ten rod. A paní má přání a představu a ráda by vyčistila tu cestu směrem dopředu, to znamená těm, kteří mají přijít teprve po ní. Je to takhle? Jo, jo. Odpovedz ty, ja nechápem, že ako by čistiť karmu, či dopredu, že, či ja som to, nepočul som to. No tak takhle, ja si myslím, že takhle to bylo myšlený, ale ja bych řekl, že tady není jako žádný druh zásadního rozdílu, protože jestliže, že to, co říká někde ten Ježíš přece byl první, který se o tom zmiňoval, když mu řekli, ten pán, co v sobotu pracoval, což je mezi židama prostě zapovězený a někdo to řešil s Ježíšem, co si o tom myslí a ten Ježíš řekl, jestliže ten muž neví, co činí, pak Bůh žehnej těm, kteří přijdou po něm, budou to mít těžký. Ale jestliže ví, co činí, pak jsou požehnána všechna jeho pokolení. Já si myslím, že je dobrý vědět, že pokud člověk žije vědomně a opravdu žije, existuje vědomně, tak otvírá prostor všem. Nejenom svý rodině, jo. Ale samozřejmě, já si myslím, že tohle není tak jednoduchý, protože z toho, co říkáte, ke mně zaznělo, řeším to s mnoha lidmi, se kterými mluvím, právě při pohledu zpět můžeme mluvit o karmické zátěži. Jo. Když vidíme, jak žili naši rodiče, prarodiče a tak dále, slyšíme ty rodinné příběhy, tak můžeme zachytit třeba něco jako rodinnou karmu. A my si můžeme říct, já to zkusím tady to otevřít, pročistit. Jo. A můžu vám říct, že mám ještě jednu zkušenost, zažil jsem to ve víc případech, že dost často, když ta karma houstne, ta rodová, tak se do té rodiny obvykle narodí někdo s vyšší citlivostí vůči tomu problému. Ostatní například dál jako jedou v té karmě, zatímco ten jeden, nemusí být zdaleka jenom jeden, ale tihle ti citlivější lidi tím opravdu trpí mnohem víc. Vidějí to, bolí je to. A myslím si, že to jsou lidi, kteří se vlastně narodili proto, aby to očistili. A pokud to chtějí dělat, tak by měli vědět, že budou někam tlačený zvykem, budou někam tlačený setrvačností a budou muset bojovat vůlí, poznáním a bdělostí, aby se nenechali zatlačit do těch kolejí, aby našli novou cestu, aby našli novou vizi. A ještě k tomu, co říkáte, bych chtěl říct, že je dobrý smířit se i s tím, že potomkové se na to v podstatě můžou úplně v pohodě vypodnout. Jo. Že si budou dělat prostě to, co oni uznají za hodný. A zas třeba založí úplně jiný typ problému. Jo. Vy jim prostě odevřete cestu, kterou oni v pohodě zasypou kamenama. Je to jejich věc. To si myslím, že na to se asi narážel ty. Že, jo. Že co chceš dodělat do budoucnosti, nemůžeš rozhodovat za nikoho. Že? Kdo převezme štafetu po tobě. Ale můžete udělat všechno pro to, aby ta cesta byla otevřená. Aby se mohli rozhodovat. Aby se mohli rozhodovat svobodněji. No když to v sebe vyřeším, neodovzdám to děťom. Ne? Tak? Že se to prestane reprodukovat stále. Pokud já mám schopnost vlastně... Já jsem měl nedávno strašlivý zážitek. Na konzultaci prostě jsme se dostali tak hluboko s tím pánem a mluvili jsme právě o tom osvobozování. A on se tak osvobodil, že si tam nechal baťoch. Odcházel. A do toho přicházela jiná paní a ke mně tam vede nahoru 100 schodů. Jo. A teď já jsem najednou řešil. Přichází paní, budeme prostě řešit úplně jiné otázky, že ho dostaneme se úplně jinám. Tenhle ten muž sejde dolů po těch schodech, nevím, jak daleko se dostane, než zjistí, že se tam zapomněl baťoch. Nebyl jsem si jistý, že je tak osvobozený, že by nad tím mávnul rukou. Jo. Měl jsem podezření, že dřív nebo později se prostě vrátí pro ten baťoch.
A tak jsem s opravdu velkým vnitřním dilematem jsem mu mezi těma dveřima jsem mu řekl, je to strašný, co teď dělám, ale nechcete si ten baťoch teda vzít, je váš? No, cítil jsem se při tom hrozně, protože jsem si říkal, chudák, co to shodil baťoch, tak terapeut je ten, který mu ho vrací na záda. Ešte som zvedavý na otázky ďalšie. No, skúsim to. Za prvý sa říká, že naděje umírá poslední. Jo. Pak je veľmi zajímavý mýtus o tom, jak Zeus se naštval na lidi. Hodně. Protože Prometeus překročil tu hranici a odnesl si ten oheň do toho, k těm lidem, že z nebe, houkrat, odnesl ho lidem. Dia to hodně naštvalo. A aby ty lidi potrestal, tak tam poslal tu Pandoru. Pandora měla sebou skříňku, do které bohové, všichni bohové z toho Pantheonu tam dali to nejlepší, co v nich bylo. Protože Zeus velmi dobře věděl, že když se ta skřínka dostane na zem, tak přejde přes ten práh obráceným způsobem a ty dary se promění v démony. V jeden moment tu Pandoru ponoukl, aby skřínku otevřela a všichni ty démoni vylítali ven. To bylo to, co ten Zeus měl na mysli. A ve chvíli, kdy v té skřínce zůstala jenom naděje, tak Zeus řekl, a teď tu skřínku zavři, tu naději tam nech. Pro všechny ty pošetilce, kteří ztratí mnoho životů tím, že budou pořád jenom hledat a doufat. A tohle se tím myslí. Myslí se tím to, že mezi člověkem a přítomností je vždycky ještě určitý práh, říkejme mu třeba naděje, který právě pořád říká, ještě ne. Proč myslíte, že blaničtí rytíři zůstávají v té hoře? Ještě je naděje, že třeba se jako, že přijdeme k rozumu. A to je ta naděje. Ona vás oddálí od určitého kroku, který už dávno ten člověk měl udělat, měl vstoupit do přítomnosti, vzdát se naděje. Neboť já tvrdím, že jakmile se vzdáte naděje, tak vstoupíte do jistoty, do toho, co jest, a jste v jistotě, tedy v jistotě. Dokud máte naději, nemůžete mít žádnou jistotu. Nejste v přítomnosti, nejste v jistotě, nejste spojeni se skutečností. Takhle je to myšleno. Vrátím se k tomu, jak se tady mluvili o tom, že když se člověk ponoří jako do sebe, do svého nitra, nachází tam různé ty démony nebo draky nebo tak, je potřeba se jim postavit statečně nebo s nimi bojovat. Ale já mám osobní zkušenost, že není vždycky nutné volit takovýhle přístup, že někdy je lepší to udělat jinak. Abych to vysvětlila, jenom to řeknu krátce, nebudu to kolem dokola rozebírat. Prostě představte si situaci, stojíte někde v tom vnitřním podzemí, před vámi je obrovská brána, dvou křídla, před každým křídlem stojí ozbrojený strážce a vy víte, že musíte projít a oni vás bez boje jako nepustí. A v téhle situaci mě napadlo místo boje začít vysílat světlo k té bráně, tam se otevřela škvírka, ta brána se otevřela a když se otvírala, tak bylo vidět, že ty postavy nejsou skutečné postavy, ale hologramy připevněné na těch bocích. Čili je možné jako nějakou jinou možnost prostě si vybrat, než pouze jenom bo. No, moc děkuju za to, co říkáte, protože ono, já mám údajem, že my jsme to ani nemysleli nějak, jako že by člověk jedka bral do ruky, klacek.
a začal se s tím nějak prát, že ten boj často je právě ten boj vnitřní, protože sama jste, jak to, jak o tom mluvíte, moc dobře věděla o té možnosti té agrese, abyste ji překonala a šla jste do kvalitativně vyššího typu boje. Ono se jako, my si pořád představujeme pod pojmem boj s někým, jo, nějakou konfrontaci, nějaký střet, nějaký násilí, ale nejtěžší boj člověk svádí v sobě. Právě s nějakým zvykem, ze zvyklostí, brát to třeba tím násilím, jít na to jako ostře, jak říkal vždycky náš tělocvikář, co nejde násilím, jde ještě větším násilím. A věřil tomu. A my už jsme tak jako na to pokukovali a nebyli jsme si úplně jistí, jestli to opravdu vždycky takhle funguje. Takže moc děkuju za to, co říkáte, protože je to upozornění na to, že to slovo boj je skutečně, spíš možná bychom mohli říct překonávání, že jo, nějaký druh jako sebezapření nebo schopnosti se nějak ovládnout, jo, nějak se jako uchopit sebe tak, aby člověk mohl postoupit dál. A to je skvělý, co jste řekla, moc za to děkuju. To byl popis vašeho zážitku, nějakého sna, alebo... Byla taková jako kdyby vnitřní práce, taková cesta, jako kdyby vědomá. Ano, jako aha, imaginace. Jako vlastně. Kdyby v meditaci. Něco meditace, ano. No ano, treba pochopit, že povieme boj, ale rozhodujúce je právě pochopit konkrétně, že čo, jaký boj, to, čo s tým svetlom, čo vám prišlo, to je to, čo som ja hovoril, že lúč toho horvo oko, toho svetla, že on bojuje s tým apopom, ten slnečný boh. A vlastne tam zrazu máte, že to nie je nejaký, že je plný agresie a seká mečom, ale že vlastne je to akoby pohľad toho oka. Čiže vlastne treba chopiť, že ten že to je vlastne si akoby obrazne, ten vnútorný dej je tá pozornosť, to spoznanie, to spozornenie, uvedomenie si, to je to, čo premohlo toho hada. A keď človek nerozumie, že čo presne je ten naozajstný duševný dej, ktorým človek niečo robí alebo víťazí vnútorne, tak potom vlastne tie rozprávky o tom, že boj a niečo, akoby nemôže to uskutočniť, lebo je to stále nezrozumiteľné tie slova. To tu v tom duchovne veľmi to záleží, treba ísť úplne na konkrétno. Mne včera vyprávil pán, že měl sen, jo, nádherný sen. V tom snu mluví s ďáblem, je v pekle, mluví s Luciferem. Lucifer mu říká, seš skvělej, mám tě rád. Byl velmi srdečný, byl velmi pohodový. A říká mu, hele, výborná spolupráce, fakt dobře se s tebou spolupracuje. Velice ho chválil, říká, u nás máš vždycky dveře otevřený, perfektní. A na závěr mu říká tomuhle pánovi, který mu se ten celý sen zdál, říká mu, je ještě něco, co bychom mohli pro tebe udělat? A ten snící říká, snad trochu víc lásky. A říkal v tu chvíli, ho vykopli prostě z toho pekla ven. Zavřeli za ním tu bránu a jediný, co byl ten Lucifer ještě řekl na cestu, řekl, tahni, ale kdyby si potřeboval, víš, kde nás najdeš. Taky je to způsob boje, jo? Jako abychom si rozuměli, to není vždycky stejný, naopak. Nikdy to není stejný. Jsou tam analogie, pochopitelně, ale každý tam stojí za sebe, že jo, v tu chvíli. Je 9. Už je? Koľko máme času? Už je 9. 20:59. No to je strašný. Že sme pri závere? My sme prijeli záver. Ja som ale chcel povedať jednu vec, lebo tá patrí k tejto téme, aby som vás teda ešte dostatočne prestrašil. My teraz nastáva jedna vec, ktorá nebola nikdy predtým. My sme práve v okamihu, kedy sa vyvíja umelá inteligencia. A Yuval Noah Harari, to je teraz slávny intelektuál,
všetci ho čítajú na celom svete. On radí Švábovi a týmto ľuďom, ktorí projektujú našu budúcnosť a hovorí o tom, čo nás čaká nevyhnutne, ako to bude. A to sa potom aj robí vlastne s celým ľudstvom. A to nie je žiaden hlúpak, ten Harari. Proste to je človek, kde ja si myslím, že tam má chybu. Ale pri ňom jedinom mám zimomriavky, lebo nie, to sú tak to sú argumenty na takej rovine, že nie vždy hneď viem oponovať. A on nám hovorí takúto vec, že umelá inteligencia teraz vidí do mozgu. Ono bude vidieť, čo sa vám sníva, po čom túžite, čo si myslíte. Dokáže to vyhodnotiť, tie obrovské procesy. A ona vidí aj to podvedomie. Čiže, poviem, čo on hovorí, že tá umelá inteligencia nás hackne, počítačový termín, bude nás ovládať cez medicínske biosenzory, bude všetko skenovať a tým pádom aj vedieť nás ovplyvňovať a riadiť nás, takže o tom vôbec nebudeme vedieť. A tie biosenzory si všetci dáme, bo skoro všetci, dobrovoľne, pretože budeme chcieť využiť službu medicíny. Ale tým pádom bude do nás vidieť, vlastne počítať s obrovskou kapacitou a umelou inteligenciou, čiže on nám hovorí, že nám sa ide stať, že namiesto toho, že by sme my spoznali sami seba, bude nás poznať tá umelá inteligencia, aj tie hlboké vrstvy, a bude vidieť všetky tie štruktúry a bude nás tak ľahko ovládať ako bábky na nitkách a my nebudeme o ničom vedieť. Hovorí, že umelá inteligencia vás bude poznať stokrát lepšie než vy sami seba a bude vás ľahko usmerňovať a vy nič nebudete tušiť. Hovorí, a demokracia odpadá, slobodná vôľa je ilúzia a toto je naša budúcnosť. Čiže Harari nám akoby sa vyhráža, že vlastne dôjde k tomu poznaniu toho našeho nevedomia, ale keď to my nestihneme urobiť, tak to urobí ja stroje a tí, čo budú vlastniť tie stroje, budú mať absolútnu moc nad všetkými ľuďmi. A opakujem, to není somár. Toto všetko je rozbehnuté a to sa deje. To sa uskutočňuje. Takže pozor na to, keď niekto myslí, že nemusíme poznať sami seba. Teraz my sme v dobe, kedy to nastal tento nový rozmer. Nielen ako doteraz. A ja teda dám radu terapeutickou. Dosahneme úrovně vibrace minimálne 700. Čím dřív, tím líp. Mějte se krásně.